tak se snažím sehnat ten nový operační systém Chicago. Pořád odaluji jeho uvedení na trh. Ten nový OS2VAR pod IBM se zdá být vynikající. OS2VAR? Zrovna jsem o něm četla v časopise. Máte tam opravdový multitasking? Snadný přístup do internetu? Hrozně ráda bych tu síť vyzkoušel. Oh, to je můj beeper.